krásný, ale krásný exemplář Jasoně Alpského. Poříšku, učili jsme se to? Liší se od koho? No? Liší se safra, už jsem to měl na jazyku. Nevíte? Vy? Taky nevíte? Aha. Od Jasoně fasciata. To je tak, když se ve škole člověk neučí. Modráskové. Rozchodníkový, ten je u nás vzácný. A tady perleťovec fialkový, perleťovec kopřivový. Ten žije, tuším, na kopřivách. Na tavolníku, příteli, pouze na tavolníku. Měli jsme to v Kvintě, Boříšku, pamatujete? Ano, ano, pane profesore, pamatuji si. Něco bych vám přidal ještě zdarma, pane profesore, mám tu pár motýlků. Pár motýlků? Vždyť jsou to okáčí, satyridé, dokonalá sbírka. On si řekne pár motýlků. Máme také brouky, pane profesore. Potřebovali bychom něco z čeledi pružníků. Pružníci jsou tam. Boříšku, jdeme na pružníky. Tak, pane, tohle, že jsou pružníci? To jsou srdconoši. Tamo vidím pružníky. Vy ani nevíte, co ve sbírce máte. Ano, vidíš? Pružník krvavý, rumělkový, krvorudý, rudohnědý. Hele, jak moudrá příroda je obdařila ochranným zbarvením. A tady stromovci a pažitníci. No, a teď půjdeme dále, ne? A pak je to tady. Poříšku, na. Ale tohle je veliká krása. To je ozdoba vaší sbírky. Jeden z nejzácnějších exemplářů afrických vodomilů. To je úžasné, pane profesore. Jak to všechno ovládáte? Vždyť vy byste mohl přednášet na univerzitě. I nemohl. To, co já znám, nestačí ani... A co když stačí? Milý pane, to musím já vědět, jestli stačí nebo nestačí. Věříte, že já ještě nemám ani státní zkoušku? Máte jí. Právě jste ji dokončil. Gratuluji vám. To je to. S kým mám tu čest? To je pan univerzitní profesor doktor Vondrák. Promiňte, pane profesore, že jsme vás oklamali. Chtěli jsme vás nějak vylákat ke zkoušce, tak jsme si dovolili malou lest. To není možné. Nemám ještě všechno prostudováno. Pane kolego Matulko, udělal jste zkoušku s vyznamenáním. Boříšku, co to znamená? Tak 8 let jste vyrušoval a teď tohle. Boříšku, Boříšku. Tak pane kolego Matulko, už se na nás nezlobte. Ještě jednou vám gratuluji a aprobaci vám vyhotoví na fakultě. Ano, pane doktore, pane profesore. No. Ano, Boříšku, já děkuji. Odpuste, jestli jsem snad. Promiňte, Boříšku, pojďte se mnou, pojďte. Vemte si klobu. Pane doktore, promiňte, já děkuji. Co to je, Boříšku, co to je? Co to bylo?